Není net to udělat si vejlet s kámošema? Už tam budem. Ještě kousek. Hele, dům voskových figurí. No, tak to zní docela fajn. Nebo nezní? Běhá mi z toho mráz po zádech. No, mě taky běhá, ale chci to nestrácet hlavu. Ne! S váma je teda zábava. Ano, extra zábava pro fanoušky horkýho parafínu. Dům voskových figurín. V sobotu do večer.